Operovat všechny čtyři nohy? Milá zlatá, to bych určitě nedělal. Na internetu psali, že to jde. Ale na internetu to napíši. Víš, my veterináři tak trošku taháme z maminek penízky. No, ale my bys vám to zaplatili, to není žádný problém. No ano. Ono všechno nejde zaplatit. Ajdo. Podívej. Čtyři nohy. Čtyři operace. Bude jí to hodně bolet. Hodně dlouho nebude moc běhat. Skoro rok. Ajda by to určitě chtěla. Promiň, ale nemáš tušení, co by Ajda chtěla. Víš co, Anetko, raději půjdeme. Jo. No. Ale já chci Ajdu spravenou. Tak si kup plyšáka. Tak pojď, Beruško, pojď, jdeme dolů. Hop. Naschledanou. Naschledanou. Jedna operace 18 tisíc. No a? Čtyři nohy, čtyři operace. To nebudou šéfové rádi. Maruško, to už můžeme dělat liposukce jezevčíkům, kontaktní čočky pudlům, ne? Nějak mi ten život sere.